produktu opravdu nedáte. Kristýna Popelková a Adéla Sabelová.
Vážené dámy a vážení pánové, milá paní učitelko. Nyní přišel čas, kdybychom řekli rádi pár slov a tím poděkovali všem, kteří nás za ty roky vedli, doprovázeli a napomáhali nám se dostat až sem. Jelikož ale víme, že naše paní učitelka má ráda němčinu a taky ji vyučuje, rozhodli jsme se zpestřit náš projev hostem z Rakouska. Ist eine harte Nuss. Am Anfang versuchten die Lehrer mit den Schülern zu kommunizieren und begriffen schnell, der Schuss ging ins Leere. Učit naši třídu byl zpočátku velký oříšek. Učitelé se s námi snažili diskutovat, počase však zjistili, že je to s námi opravdu marné. Deshalb entschieden sich die Lehrer, dazu keine Fragen zu stellen, sondern Monolog als Form der Kommunikation zu wählen. Proto se rozhodli pro formu vyučování zvolit monolog, kdy se nás raději na žádné otázky neptali. Dies ist die Art der Schüler, sich für die Geduld der Lehrer zu bedanken und sie hoffen, dass sie auch bis Mai nicht vergehen. Tímto bychom jich chtěli poděkovat za trpělivost. Všichni teda doufáme, že vám do května nedojde. Wir würden gerne eine Lehrerin besonders hervorheben, welche sehr viel Zeit mit ihnen auf Ausflügen verbrachte und obwohl die Schüler sich in ihrem Unterricht nicht immer gut benehmen, ist die Lehrerin den Schülern doch ans Herz gewachsen. Rádi bychom vyzdvihli učitelku, která s námi trávila veškerý čas na výletech. I přes skutečnost, že v jejich hodinách často trápeme, nám přirostla k srdci. Děkujeme, Jirenko. Und das größte Dankeschön geht an Ihren Klassenvorstand, Frau Ivanka Muschewska. A největší dík samozřejmě patří naší úžasné učitelce, paní učitelce Muschewské. Besprechen Sie uns, wie alle zwei verdient das gesagt, um unsere Kultur und Stimmen zu beschützen. Dieses Besprechen hat diese Zeit gelassen. Wir sind in Prváku usedli do lavic. Slíbila nám, že bude naše druhá máma. A já musím teda konstatovat, že tenhle slib splnila. Es war nicht einfach, ein Geschenk für sie zu finden, das ich nicht zu ihrer Bereitwilligkeit, Freundlichkeit und Sorgsamkeit messen kann, aber sie hoffen, es gefällt ihnen. Výběr dárku nám dal opravdu zabrat, protože nikdy nebudeme schopni oplatit její ochotu, vstřícnost a starostlivost. Doufáme, že se vám dar líbí. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit und ich wünsche Ihnen noch einen wundervollen Abend. Děkujeme vám za pozornost a přejeme krásný večer. Normální.
přemýšlela nad tím, jaké mám velké štěstí, že jsem dostala tak úžasnou třídu. A už jsem je viděla poprvé v těch lavicích, tak jsem věděla, že jedeme na stejné vlně. A ano, vzpomínám si, že jsem jim slíbila, že budu jejich třídní máma a že kdykoliv to budou potřebovat, tak vždycky za nimi budu stát a snažila jsem se to splnit. A je pravda, že mámu mě vždycky moc těšilo, když jsem potkala ostatní učitele na chodbě a oni mi říkali, máš tak úžasnou třídu. Oni jsou tak super. Já jsem rostla, mám 162 cm, tak v té chvíli jsem měla aspoň 170. A to ještě s nimi nebyly ani na žádných mimoškolních akcích. Já jsem na vás moc hrdá, stejně jako vaši rodiče. Protože před sebou mám úžasné, krásné osobnosti. Ale musíte vědět, že v životě každé matky nastane jedna krušná chvíle. Víte, která to je? Když musí roztáhnout křídla a svoje chráněnce pustit, aby si našli svoji vlastní cestu. A já moc dobře vím, že za nedlouho přijde čas, kdy se všichni vrhnete do všech koutů světa, a já už vás možná neuvidím. A proto si každou chvilku s váma užívám na 100% a moc vám děkuju, že já můžu říct, že se do školy těším a svoji práci mám ráda. Děkuju.